Zdravím a vítám vás u mého videa. Takže tohle bude takový informativní video a nakonec vám přidám ještě jedno Posing Progress video, který jsem natáčel někdy v březnu a nechtěl jsem ho nakonec ani vydat, tak vám ho sem dám aspoň jako takový bonus. Takže tak. Mezi tím, co jsem měl pauzu, tak jsem si dělal trenérský kurz, takže nejenom, že mám víc znalostí, kterýma můžu obohatit svý videa, ale začínám trénovat i offline. Tady na YouTube bych chtěl nějak zlepšit kvalitu mých videí a hlavně zajímavost mých videí. Na příští rok mám v plánu soutěž v Men's Physique a chtěl bych zkusit soutěž ještě nějakou silovou, třeba raw bench press nebo něco takového. Budu točit nějakou tu svou přípravu a radit u toho. To si myslím, že by mohlo být v mém podání nějak zajímavý. Takže budu točit videa v češtině a s anglickýma titulkama, protože když jsem jednu chvíli točil ty videa tak, že jsem natočil jedno anglický video a pak jsem točil český video, tak to bylo fakt jako časově náročný a strašně zdlouhavý. A stejně mě víc sleduje Čechů než jakoby anglicky mluvících lidí, takže se mi to moc ani nevyplatilo. No, takže já vám teďko sem dám to svý Posing Progress video a tohle bylo asi jako veškerý základní info, nevím, co bych ještě dál mohl říct. A díky moc teda za sledování a uvidíme se příště. Čus.